ale jejíž konec mě naplňuje velikou radostí. O jaké zprávě mluvíš? Můj starý dobrý přítel emír Žanbaj před 4 týdny skonal. Abdul, jeho syna nástupce, se všemi poctami pohřbil. A teď, než se ujme vlády po otci, mě přijede požádat o tvou ruku a naplnit tak slib, který jsem si před 10 lety dal s jeho otcem. Právě mě to oznámil jeho pobočník a vyslanec. Já, otče... Ty nemáš radost? Překvapil jsi mě. No a co vzkážeš svému snoubenci? Nesluší se, aby princezna posílala vzkaz neznámému muži. Věřit svému pánu, že je očekáván s nejupřímnějším přátelstvím. Žádný z našich koní nebude dost rychlý pro lichtivost mého pána, až mu povím o kráse tvé dcery, nejvznešenější. Tvůj pán je jistě moudrý a ví, že dobrý běžec šetří s dechem. Postarej se, vezíre, ať ho doprovodí za městskou bránu. Cestou zpátky vyledej na sredinu a pošli ho ke mně. Tvá slova o dobrém běžci zněla jako výstraha. Proč? Zdálo se mi divné, že tvůj host najednou tolik spěchá, když jsme předtím o něm neslyšeli celých 10 roků. No, musel čekat, až dosáhneš věku dospělosti, ale už od svých 8 let si mu zaslíbena. Proč jenom si to sliboval? Jeho otec mi zachránil život. Zaštítil mě v boji vlastním tělem a naše přátelství spečetila krev. Zač bych stál, kdybych nesplnil jeho největší přání? Ale to už přece všechno dávno víš, milá Chamšajm. Už jako děcko se vždycky těšívala, až se tu jednou objeví tvůj snoubenec, tak proč jsi teď najednou taková vážná? Možná proto, že už nejsem děcko. To není vysvětlení. Buď upřímná. Mluv! Dávno jsem na ten slib zapomněla. A když mi to teď připomněl, místo radosti se mě zmocňuje úzkost. Ne. Ty se vyhýbáš upřímné odpovědi. Co mi tajíš? Prosím tě, nemohl bys si ten slib odvolat. A já nevím, proč bych to měl dělat. A vždyť bys mu místo mě mohl dát zlato, drahokamy, celé moje věno. Ty chceš říct, že ho nechceš za manžela? Ale prosím tě, nic o něm nevíš, nikdy jsi ho neviděla. Tak proč už předem takové zdráhání? Někdy mi říkáváš, že mě máš raději než svůj vlastní život. Ano. No ale pak si přece nemůžeš přát, abych byla nešťastná. Ano, mám tě raději než svůj vlastní život. Ale své cti si vážím ještě víc. A pamatuj, že dané slovo je svaté a my oba splníme, co jsem slíbil. Tak odložme zásnuby aspoň o jediný ne. Rok. Tak o měsíc. Ne! Aspoň o týden. Já ho nechci! Jestli mě zítra o tebe požádá, pozítří budeš jeho ženou. A teď jdi! Na sredině. Měl jsem dnes v noci podivný sen. Chci, abys mi ho vyložil. Byl jsem na lovu medvědu kdesi v horách a vystopoval jsem velkého huňáče. Ale nějak jsem špatně mířil v tom spěchu a jenom jsem ho poranil. On se pak vrhl na mého koně a všichni tři jsme se zřítili do hlubiny. Co to znamená? Možná ti tvůj sen připomíná nerozvážnou ukvapenost, která vede ke zhoubě a že lovci, stejně tak jako vladaři, víc prospívá rozvaha a trpělivost. Chamšajm! Co je? Co se s tebou stalo? No tak na sredině, ujmi se jí. No tak probudí, no tak nestůj, člověče! Nesmím-li stát, radíš mi, abych dřepnul na bobek nebo proučíš pokleknout. Ale prosím tě, teď není čas na tvé hloupé žerty. Pomozí, probudí! Napřed mě k ní musíš pustit. To za prvé. A... No, ručičku. Podívejme, to jsou hezké zvonečky. Ale co se jen mohlo stát? Dýchá vůbec? Podívej se, i ve mdlobách je růžová jako květ. Ale vždyť se nehýbá, no tak Chamšajm, dceruško, probuď se. Nejvznešenější, vyžení z hlavy zbytečné starosti, vyznám se v léčbě této dívčí mdloby.
Dokážeš ji probudit? Dřív, než si myslíš. Ale musíš mě s ní nechat o samotě. Proč o samotě? Když ty se radíš se svým vezírem, taky nechodíš se svými tajnostmi na tržiště. Dovol, abych i já se poradil. Ale s touhle mudrlantkou. Jen abys nevymudroval zas nějakou taškařinu. Nejvznešnější. Kterého ze svých dvou synů určil neboštík Žanbaj za ženicha tvé dceři? Proč? A kdo ti vůbec pověděl? No, jako je vezír povídavý. Já jsem zase zvědavý. Šeptalo se kdysi, že jeden ze Žanbajových synů je jeho radostí a pýchou. Ale ten druhý, že mu vyrůstá spíš k hanbě a bolesti. On sám nikdy o nich nevyprávěl. Ale snad smím doufat, že za svého nástupce a ženicha mé dcery určil svého zdárného potomka. A ostatně pravoplatný ženich má podle otcova rozhodnutí přinést své snoubence zlatou čelenku, do které je zasazen převzácný měsíční kámen, obdařený zvláštní kouzelnou mocí. Můj pane, napínáš mou zvědavost na skřipec. Smiluj se nad ní a prozrať mi, jaké kouzlo se tají v měsíčním kameni. Ne, ne, tentokrát ti neulevím, zvědavče. Musím se tedy pokusit u ženicha. Marně bys to zkoušel. Kouzelnou moc měsíčního kamene neznal kromě Žanbaje nikdo. Ani jeho synové. Mně jedinému svěřil to tajemství. Můj pane, má zvědavost se svíjí jako ještěrka, na kterou padl balvan. Ne. Má něžná holubička, co se to s ní stalo? Omdlela radostí, že se dostane pod čepec. A mastičkáři, vždyť si na tou novinou ani nevýskla. A nebo naopak, nemá chuť do vdavek? Děs, aby to uhát. Tak proč bych si s tím lámal hlavu já, ale ať je jak chce, nevěsta z ní bude hezká. Nebude. Ale bude. A já říkám ne. No ne. Princezna se nám probrala z mrákot, tak co už je nám dobře, nevěstinko? Dobře. Je mi na umření. Na umření, a co pak tě trápí, co tě bolí? Všecko. Ale já od někud musím začít s léčbou. Na mou nemoc není žádný lék na sredině. Má nejmilejší Hanšajm, na každou bolístku se najde medicína. Darmo se neříká od pradávna, čím se člověk pokazí, tím se i napraví. Já ti najdu sladký medikament. No prosím tě, řekni mu něco, nebo se se mnou bude prát. Proč si ho přivedl? No, aby tě střežil a hlídal, když tvůj otec si ho tolik pochvaluje, jaký je to znamenitý strážce. Jestli ti není pochutí, já ho pošlu zpátky. A to ne. Já jen... Víš, já nevím, jak bych ti to řekla. No, princezna si myslela, že ani živáček nemá tušení, kdo jí padl do oka, já vím. Hezký tu hlídej. Já se zatím podívám kolem, jestli někdo neslídí. Líbí se ti u nás? Proč bych tu jinak byl? Otci se líbíš. A... Tobě ne? To ti přece nemůžu přiznat. Jo, ty máš ale vyřídilku, no tobě to brebentí. Jedna radost. Co jsi to říkal? Že ses ještě nerozkoukal? A už ses vám zakoukal. A za 4 neděle? Nebo si tu díl? Za 3 dny to bude měsíc. Jej, ty ses rozžvatlal, viď, Hanšaj? U nás je výřečnost ozdobou žen a ne mužů. No, ty mě dáváš ale pod žebra. Kde pak je to u vás? No přece...
Tam, kde jsem se narodil a žil, daleko odtud. A co pak tě přivedlo přes takovou dálku až sem? Důmyslný záměr? Šťastná náhoda? Či jen tak z ničeho nic si zažejbroval do Chánova paláce? Chtěl poznat lidi. Jo. Nové kraje. Jo, a tak, chtěl si ve světě okusit sladkého i trpkého, no tak to ti chválím. No, myslím, že brzy ochutnáš svatební koláč. Však ještě na něj není zaděláno. No, a ženich už je na cestě. Bohatý, mocný, krásný emir Abdul. Abdul! Potomek slavného Žambaje, ty ho znáš? Možná. Nevypadal, že bys na něho měl hezké vzpomínky. No tak řekni princezně, na co se může těšit. Kdo ti řekl, že se na něj chci těšit? Je prý krásný, jak se o něm říká. Že nám se líbí víc než mužům. Bohatý. Záleží na tom, čeho si kdo cení. Ryzího zlata či ryzího srdce. No, jestli je to v skutku potomek slavného. Velikému Žambajovi se nikdo nevyrovná. Byl tak odvážný a moudrý. Říkáš, byl. Jak to víš, že je mrtev? Slyšel jsem vyprávět. Hravane, chci, aby si věděl, že se s ním nezasnoubím. Už vidím tvého vznešeného otce, jak jásá radostí. Tak uteču. Utečeme spolu. Ne. A proč ne? Čestný muž si svou ženu musí zasloužit a ne ukrást. A já si tě chci zasloužit, Chanšajn. Nejvznešnější, Cháne, budoucnost tvého rodu je v dobrých rukou, neboť tvoje dcerunka si právě s úspěchem namlouvá vojáka tvé osobní stráže. Můžeš jí žalovat! No, to tak nemyslela. Tak mi poraď, co bych měla udělat. Co dělat? No to rozhodně neutíkat. Člověk musí myslet hlavou a ne nohama. Jen ne tak hr, má milá. Trpělivost je nejvytrvalejší kůň, co tě donese nejblíž k cíli. Pomůžeš nám? No to není jenom tak, nastavovat kůži výprasku jen tak pro nic. A hlavně za nic. Slyšíš? Kanárek ztratil hlas, je mu smutno o samotě. Slyšíš, jak si ti dva šveholí, a což teprve, kdyby byli tři, to by byla veselá společnost. Teď mohu svému pánovi oznámit, že princezna je načisto vykurírovaná. Můžeš jít, ale ne, aby si moc spěchal. Proč nechceš se mnou odejít? Už jsem ti řekl, že tě nechci ukrást. Jak si mě chceš vysloužit, blázínku? Přijď večer tam nahoru. Pod střechu? Musím ti povědět, proč jsem přijal službu u tvého otce. Já nejsem potulný žoldnéř, Chanšajn. A kdo tedy jsi? Dnes večer ti svěřím své tajemství. A ty pak pochopíš, proč s tebou nechci potají uprchnout. Máš mě rád. Proč bych tu jinak byl? Naschledanou večer. To je zástava. Nezapomeň. Dnes večer. Rád nařídil, aby přinesl zlaté náčiní, rubíny a ametisty. To znamená... No, to znamená, že jsou v dohledu křtiny, svatba nebo zásnuby. Jaké pak křtiny, když ještě nebyla svatba? A jaká pak svatba, když ještě nebyly zásnuby? Tak budou zásnuby. A z toho já neslyším. Nasredíne. Víš o tom něco? No, tvoje starosti na mou hlavu, stolníku. To by nebylo špatný, takový zásnuby,
se vší parádou. Cizí zásnuby, to jo. To se rozplýváš jako nektar, ty ničemu. Ano, a co je na tom špatného? Při takový zásnubní hostině stolník může ukázat svůj fortel a ještě si přitom pěkně vyhodit z kopítka. Nemám pravdu, mudrci. Tak proč se u všech čertů konečně už taky nezasnoubíš? A proč pak se místo toho vytáčíš a kličkuješ jako vyplašený zajíc? Narychlo se můžou ženit jenom princové s princeznama, protože ty jejich zásnuby, to je vlastně takovej spíš státnický akt, než poctivá veselka. Ale můžu se na zdařbu, ku příkladu, oženit já? Co si to řek? Na zdařbu? Chudák jako já, ten si musí dát, jak se patří, na čas, aby poznal tu svoji nastávající. To je celá věda. To je prosím celá věda, to člověk nezjistí za dvě, za tři neděle. To se spíš člověk vyzná v hlubokým černém pralese, než ženský, která se chce dostat pod čepet. Nemám pravdu, na sredine? Že si neukousneš ten svůj prolhaný jazyk. Za dvě, za tři neděle. Vždyť on se mě takhle vymlouvá a kličkuje už pomalu dobrých 20 roků na zle. Ano, ano, protože jsem sloužil tuhle a tamhle. Jednou u Chánovy tělesné stráže, po druhé v pohraničních horách, potom jsem honil ven bloudy, potom jsem hledal drahý kameny. Prosím, pěkně. A tebe jsem za ty... Snad za rok jsem tě viděl všeho všude třikrát, to znamená za 20 let, když se to veme, kolem půl roku jsem tě viděl. Že ti není hanba, hubo prolhaná. Ještě mě nebylo 20. Byla jsem jako ten kvíteček. Když jsi mě začal namlouvat a žebronit a prosit, abych na tebe počkala. A dneska jsem darmo povídat. To jsi řekla hezky, darmo povídat. Já ti nestojím o to, abys mě litoval, ty dětku. Tak hrozné to zase není. Proč myslíš, že jsem šel do kuchyně? Kvůli ní? Víš, jak já jsem mohl udělat terno? No. Ve vojenském chalátě? Nemám postavu, pohledání, figuru? No tak pak by ne. Na ucpávání skulin mezi trámy jako stvořena. Takhle se mnou nemluv, mastičkáři, abych ti nedal za vyučenou. No. Přikivneš jednomu, druhý se mračí, povýším pravdu o heně na střeše. Víte co, vy dvě hrličky škádlivý, vlezte mi na záda. Dětku. To má člověk z toho, že se zahazuje s nějakým halamou. Ale na svou svatbu mě snad pozvete. Jež, to je lůžko přímo z kajčího peří. To si ženich pohoví. Na sredine, co je to? A hele, vlk je za humny. Nejvznešenější cháne, prosím tě, abys mě vlídně přijal pod svou střechou a obšťastil mě svou přízní, neboť přicházím s těmi nejlepšími úmysly. Přijmi mou úctu a můj hold a dovol, abych se poklonil tvé líbezné dceři. S tebou vstoupila do tohoto domu vzpomínka na tvého otce a mého nejdražšího přítele. Buď mi ze srdce vítán. Nikdy nepřestanu uctívat jeho památku, protože on položil základy k mému štěstí, když si na tobě vyžádal slib, že jeho synovi zasnoubíš svou dceru. Udělal jsem to ve jménu našeho věrného přátelství, aby tak přetrvalo i náš skon. Tak tedy zvěčnělý Žanbaj ze svých dvou synů určil za ženicha tebe. Řekl mi své rozhodnutí krátce předtím, než skonal. Před tváří tvého staršího bratra, nebo dokonce v přítomnosti dvora? Hovořili jsme spolu o samotě. A jak jeho rozhodnutí přijal tvůj bratr Anwar? Dovol mi o něm pomlčet, zachoval se hanebně. Vytratil se z domova jako zlodějen, co skončili smuteční obřady. A poslyš, neudělal to ze vzdoru, že volba nepadla na něj? Pro mne je mrtev. Nekalme si řečí o něm tuto vzácnou chvíli. Dobře. Když tedy tvůj otec určil za ženicha tebe, jistě ti prozradil, čím se mi musíš prokázat. To nebylo tajemstvím.
nejvznešenější cháne. Krásný šperk. Už brzy bude tvůj. Prosím tě, odlož zásnuby aspoň o jediný měsíc. Buď splníš mé přání, nebo tě za neposlušnost potrestám tak, že do smrti nahodíš tvář jediného muže. Syn mého vzácného přítele mi stejně drahý. Jakoby byl můj. Díky. Chci, aby jsi to počínal jako doma. To nemohu dřív než po zásnubách. Nenechám tě déle čekat než do zítřejšího večera. Zítra? Už zítra? Ano. Zítra je úplněk. Úplněk? Ale proč? No tak přece určil tvůj otec. Ano, ano. Už si vzpomínám. Murade! Nejznešenější cháne. Ať správce pokladu zatím uschová šperk do mé klenotnice. Nevím, proč bych měl pod zámkem a pečetí ukrývat šperk pro svou nevěstu v domě jejího otce. Myslím, že by to byla urážka tvé cti, nejznešenější cháne. Vážím si tvé důvěry. To kule... Doprovodí tě do tvých komnat. Přejeme ti příjemný odpočinek po dlouhé cestě. Kdybych šel světa kraj, nenašel bych pro tebe krásnějšího ženicha než je tento. A ty se pořád tváříš, jak by se ti dala křivda. Princezničko, to je ženich, to je krása, to je z růže květ. Být o něco mladší na mou věru bych vám záviděla. Mám připravit lázeň. Bolí mě hlava. Není divu po takovém setkání. Můžeš jít. Jedna se navdávání jenom třese, jenomže má liknavého ženicha. Té druhé se nechce pod čepec, ačkoliv jí kde kdo strká do vdavek. Není ten svět trošičku bláznivý. Aspoň ty mi to nepřipomínej. Teď jen tak nahlas přemýšlím. Jak bych se ti odměnil za ty tři zlatoušky, co mi prve vyzvonili, že by vzali čtvrtého do rodiny? Má nejmilejší Hanšajm. Ať se děje, co se děje. Nikdy neukazuj smutný kukuč. Ale pěkně se usmívej na celý svět. Tebe to nic nestojí a lidem to udělá radost. A jen žádné odmlouvání. Darmo by si srozněvala svého vznešeného otce a to by se mi teď pranic nehodilo do krámu. A co budeš dělat ty? Bloumat si sem a tam s otevřenýma očima. Ravane! Tobě je líp. Můžeš si uletět, kam se ti zachce. Thank you.
Počkej chvilku, mojáku. Co chceš? Můj pán tě žádá o pomoc. Mně poručí jenom chán a velitel stráže. Vyslovil jsem prosbu a ne rozkaz. Nevím, jakou pomoc bych mohl prokázat tvému pánu. Chce, abys odnesl zlatou čelenku z jeho komnaty do chánovy klenotnice. Vždyť to odmítl. Teď se však rozhodl udělat, co mu navrhl vznešený chán. Proč tě poslal právě za mnou? Jsi první voják, kterého jsem náhodou potkal. Ale nejsi zrovna moc ochotný, jak se zdá. Kde je tvůj pán? Zavedu tě k němu. A to se podívejme, jako staří dobří známí, to jsou mi věci. Kde se tu bereš? Jak to, že jsi vyvázel se zdravou kůží? Co ode mě chceš? Nač spěchat? Teď už nemusíme spěchat. Ty ani já. Nádherný šperk, co? Mám ji odnést do klenotnice. Co tady chceš? Abys mi vysvětlil, co tu pohledáváš. Není co vysvětlovat. Ravane! Ravane! Nepřišel. Nepřišel! Nepřišel. A kde pak to? To už není nic pro mý starý kosti. Šourat se vyššími chodbičkami anebo se plížit po střechách jako zatoulaný kocour. Co nepřišel? A kdo to měl přijít? No přece Ravan. Neviděl jsi ho někde. A víš, že se ho možná zahlí? A kde? No vedl se s tím zrzounem, pobočníkem krásného Abdula. A kam šli? No vypadalo to, že mají namířeno k tvému ženichovi. Ale vždyť sliboval, že mě tu bude čekat a prosil, abych sem přišla. No proč pak o to asi stál? Řekl, že se mi musí svěřit se svým tajemstvím. No, on je vůbec samé tajemství a záhada. Skoro bych řekl, že je až příliš velký tajnůstkář. Jak to myslíš? No, zatím ještě nic nemyslím. Jen se dívám, poslouchám, jak roste tráva a pomalu si to simuluju. On to není žádný prostáček, ten tvůj Ravan. A jestli pak jsi všimla, jak si to dovede zaonačit, aby stál na stráži vždycky tak, aby tě měl na očích. Na tom přece není nic zlého, když mě chce vidět. Jestli mě má rád? A jak to víš? Kvítečku můj makový, že tě má rád. To se přece pozná. Má nejmilejší Hanšajm, když je člověk zamilovaný, dokáže si namluvit, že i bodlák voní jako růže. No, já ti ho nechci ani hanět, ani chválit.
Ale jestli tě má rád, proč tě nechal takovou dobu čekat? To kdybych věděla. Už jde! Nic. Tak jestli si myslel, že si ze mě může dělat blázna. No počkej, to uvidíš. Já ti ukážu. Ty lháři, ty falešníku. Ach, lásko, lásko, ty nás všecky strčíš do jednoho pytle. Ať je nám 18 nebo 90. Musíme chvilku počkat. Až milý host se maličko opozdil, ale už jsem pro něj poslal na sredinu. Chančajm. Chančajm, měl jsem dnes v noci podivuhodný sen. Viděl jsem tě stát uprostřed nádvoří a najednou si mi zmizel. Dal jsem na tom místě okamžitě kopat a představ si, že jsme narazili na zlatou žílu. Víš, co mě podle toho snu vyložil na sredinu? Všechno, co se dnešního dne stane, povede nakonec k tvému štěstí a mé spokojenosti. Nejvznešenější cháne, byl jsem dnes v noci oloupen. Oloupen? V mém domě to není možné. Vzácný emíre, za těch 40 let, která jsem tu prožil, jako rádce svého vznešeného pána se v paláci nestratil ani bronzový knoflík. Ano, jednou jsme pohřešili střípeček zrcadla nebo škymátí mého pána, ale to měla na svědomí naše ochočená straka. Mohu ti jen opakovat, co už jsem řekl. A co se ti vlastně ztratilo? Čelenka s měsíčním kamenem. Co? Čelenka s měsíčním kamenem? Což by se někdo opovážil v mém domě, kdo to byl? Nevím, zatím se jen dohaduju. Mohu našemu vznešenému hostu položit několik otázek? Nebylo by to vhodnější o samotě? Tokule! Pro tebe to platí taky. Včera na večer si čelenku měl, je to tak. A dnes večer už ji nemáš, pravda? Takže čelenka byla uloupena někdy mezi 8 hodinou večerní a 10 hodinou ranní. Snad by ti emír mohl povědět, kdy zjistil, že zmizela. Nevyrušuj. Právě jsem zjistil, že čelenka byla uloupena někdy mezi 8. Počkej! A když jsi ty pohřešil? Před chvílí. Můj pane, dovol mi, abych postupoval bez vyrušování a systematicky. Právě jsem vyšetřil časové rozmezí, ve kterém k loupeži došlo. Teď musím zjistit motiv činu, to jest proč byla čelenka uloupena. A pak ti hned ukáži na pachatele. Máš ve své hlavě nějakou vědomost, proč ti byl šperk uloupen? Ale já to vím. Zloděj to udělal proto, aby se obohatil, takže je to obyčejný lupič. A protože se to stalo v těchto prostorách, tvrdím, že pachatelem je osoba, která se pohybovala v paláci někdy mezi 8 hodinou večerní a 10 hodinou ranní. Takže nemohla paláce a zůstala tu zřejmě někde mezi námi. Takže to mohl být stejně tak vezír jako Nasreddin, Tilkys nebo Podkoní. Ty moudrá hlavo, k loupeži nedošlo ani v této síni, ani v mé komůrce, ale v komnatě emíra Abdula. Takže pachatele bys měl hledat mezi těmi, kteří tam byli, nebo kteří tam přišli a zase odešli. Ale ať nevyrušuje. Buď sticha, Nasreddin má pravdu. Uvažuju stejně jako on. Tak ať si vyšetřuje a pátrá sám. A takhle je to vždycky. Já musím udělat nejhorší práci a on se svým jalovým vtipkováním přijde k hotovému. A ještě ho všichni obdivují, žvanila. Pokračuj. Vzpomeneš si, kdo kromě tebe a tvého pobočníka překročil práh rezidence? Jenom dva lidé. Večer mi stolník přinesl vodu a víno a potom Hamid přivedl toho vojáka. Vojáka? A kde v té chvíli byla ta čelenka? Na stolku, v zamčené šperkovnici. Proč jsem na tebe jen více nenaléhal, aby si uschoval do mé klenotnice? Chtěl jsem to udělat. Večer mě napadlo, že bych neměl ten skvost nechávat jen tak na stolku. A poslal jsem Hamida, aby mi přivedl jedno z tých strážců. Tomu jsem pak předal šperkovnici, aby ji odnesl strážci pokladu. Ten voják se však po chvíli vrátil, že klenotnice je zavřená a strážce Murad prý není k nalezení.
A přinesl ti šperkovnici? Prázdnou. Ráno jsem v ní našel hrst plíšku místo čelenky. Co pak ses do ní hned nepodíval, když ti vrátil? Nenapadlo mě, že by se tvůj strážce opovážil. A já vůbec nechápu, proč se ještě vracel. Nemohl vědět, jestli ho nepozorujeme. No, rozhodně tím získal spoustu času na útěk. Kdo to byl? Neznám jeho jméno. A Hamid ho potkal včera v této síni, zrovna odcházel ze stráže. Vezíre, kdo byl včera večer u mých dveří na stráži? Včera a večer? No. Ravan, tvůj oblíbenec. Ravan. Ten darebák. Nevím, nesoudíš-li předčasně. Kdo jiný to mohl udělat? Jedině on. To není pravda. Jdi k veliteli stráží, ať i hned vyhledají Ravana a přivedou ho sem. Ravan není v paláci nejzlešenější. Všechno jsme ráno prohledali, jakmile se nedostavil do stráže. A proč jste mi to hned neoznámili? Velitel stráže čekal, až nejznešenější vstane od snídaně. No. A já ho měl za nejlepšího strážce. Zdal se tak odvážný, čestný, poctivý. Vezíre, dej vypravit nejlepší oddíl stíhacích jezdců. Není velký oddíl příliš nápadný, už jsem poslal po jeho stopě Hamida. 20 jezdců dokáže víc než jeden. Snad bychom měli přeci jenom počkat, s jakou se Hamid vrátí. Ne, nechce se mi čekat s rukama v klíně. Můj pane, ty mluvíš o nečinnosti na počátku slavných zásnů. Ani slovo o zásnuvách, dokud tu nebude uloupená čelenka. Chceš snad zásnuvy zrušit? Pouze odložit. A smím vědět proč? Ne, nemám ve zvyku ospravedlňovat svá rozhodnutí. Co pak bych se mohl upřímně radovat, když hanebný zločin, který zneuctil můj dům, zůstává bez trestu? Ale to, co se stalo, přece není tvoje vina. Ne, hanba zůstává hanbou, dokud ji nesmije krev. Otče! Nechať se muži vypovídají a vybíjí svůj hněv, proč je chceš mermomocí napodobovat. Snažně tě prosím, změň své rozhodnutí. Není možné provést obřad zaslíbení bez zásnubní čelenky. Nezbývá než čekat, dokud se šperk nevrátí do tvých rukou. Vezíre, každou půl hodinu chci mít zprávu, co se v té věci děje. Všecko bude, jak poroučíš, vznešený. Co ty tu ještě okouníš? Jdi si po své práci. Jako s uděláním nemám do čeho píchnout, moudrá hlavo. Darmo žroute. Nikdo nemůže chápat lépe než já tvou lítost nad odloženou svatbou, ale udělám všecko, co bude v mých silách, aby odklad byl co nejkratší. Ostatně se tu ani teď nemusíš nudit, urozený, bude mi ctí zasednout proti tobě k šachové hře. Tak se mi zdá, že jsi jediná, koho zmizení čelenky nevyvedlo z míry. Jsem šťastná, že dnes nebudou zásnuby. No. Do večera je dlouho a kdo ví, co se může stát. Ty myslíš, že Ravana chytnou? No, říkáš to, jako by ses o něj bála. Víš, co mě napadlo? Třeba tu čelenku uloupil jen proto, aby oddálil zásnuby. Hmm. A teď si s náma hraje na schovávanou. Přece si o něm nemyslí, že je zloděj. Zas už ho máš plnou hlavu. No, srdine. Hmm. Máš mě aspoň trošku rád. A je, to zas budeš něco chtít. Musíme otci dokázat, že Ravan není zloděj. No, jenže chán pověřil vezíra vyšetřováním krádeže. No, já to zase ukládám tobě. Aha. Takže mě jako najímáš do svých služeb. Ano. Souhlasíš? Až podle toho, jaký bude plat. Stačí? Pro jinou bych to neudělal, ale pro tebe. Třeba do ohně. Nemýlíš se, Murade? Povídám ti, že jsem v klenotnici proseděl celý večer. Opravoval jsem tam starou jaspisovou brož. Odcházel jsem kolem půlnoci a do té doby jsem slyšel každé šustnutí, protože mám stůl hned za dveřmi. Tiché zaklepání by se dalo lehce přeslechnout. Ale povídám ti, že se tam nepohnulo ani stéblo. Nevím, proč by se v paláci měli hejbat stébla. To se jen tak říká hlavoskopová. Murade, třeba jsi si jenom tak na chvíličku zdřímnul. Když mi nevěříš, tak se nevytávej. Ale pamatuj si, že tyhle ty uši jsou jako nejjemnější pergamen. Na sredine. Pergamen, to je oslí kůže, že? Aláhu, proč si vložil lidskou duši do berana? Jestli Ravan vůbec nenamířil ke klenotnici, k
Kam tedy šel? Ty jsi byl u Abdula hned po večeři. Mm-hmm. Nesl jsem mu tam sklínku a dva čbánky. V tom jednom bylo víno, v tom druhém voda. A nevšiml jsi si náhodou, kde ležela v té chvíli ta šperkovnice? Mm? Na stole. A potom si tam už nebyl? Až ráno s vodou na mytí. A ta šperkovnice byla pořád na svém místě? Byla? No. Počkej. To si musím srovnat v hlavě. Jak tam můžeš něco srovnávat, když tam nic nemáš? Aspoň toho tolik nepopletu, jako ty. Ty poklony si nechte na jindy, tak co byla tam? Počkej, myslím, že... Ne, byly tam jenom ty čbánky od večera. Je tu na sredí? Tobě to trvalo. Co po mně chceš? No tak poles. Ale potřeboval bych vědět, kdo si od včerejšího večera do dnešního rána bral vystájí koně. U nevystájí, myslíš, jako koně? Ne jako koně. Obyčejného jezdeckého koně. No, teď povídám. No, já nic neslyším. A co bys chtěl slyšet? Sloupé, dubový, ptám se tě, kdo si bral vystájí koně? Večer nebo v noci? Večer nebo v noci, tak to ne. Nebo ráno? Tak to jo. A kdo? No přece, jeho vlastní, teda kůň. Kamarádi, podržte mě, nebo začnu kousat. A kdo si toho svého, kdo si toho komoně bral? Žádnýho komoně, obyčejného jezdeckého koně. No ale kdo? Ten chlap bradatá, ten ryšavec, ten uličník, ten, co včera přijel s tím ženichem. Emirův pobočník Hamid. Jaký Hamid? On se tak jmenuje. A proč mi to povídáš, mě to nezajímá. No a kdy jsi ten zrzoun toho koně bral? No ráno, vždyť povídám. Brzo ráno, v 5? No asi tak, nebo v 6. No tak v 5 nebo v 6? Možná v 7. Tak počkej, bráško. A co v noci, co? Neodvedl si toho koně jeden voják? Já bych řekl, že ne. Jenom jestli to víš určitě. A to jako mám vidět určitě? Jerošťáku, kdo si odvedl ze stáje toho koně? Večer. Nikdo. A v noci? No teprve nikdo. Můžeš to odpřísáhnout? Můžu. Vejde do koněrny, nalezl tam všechny vraníky. Všechny, ještě jednoho navíc. Jakého navíc? No, protože toho, co si přivedl ten ženík. S váma je taky řeč jak rozprávka. Jo, ať už běží. Počkej! Dala by se ze střechy koněrny přeskočit hradba? Já to neskoušel, na to bych musel mít sakva kuráž. A neskoušel to dneska v noci i někdo jiný? Jestli to zkoušel, tak pod hradbou najdeš stopy. Nebo spíš mrtvolu. Připadám si, jako kdybych týden tloukl štěrk. Ty se ho vyptáváš a on třeba nerozezná koňskou hřívu od povřísla. Já pak nerozezná. Hříva je nahoře a sláma dole. Až se budete ti podruhé vyptávat, tak člověku nabídněte nějaký uctění. Neuctění. Ani to hřívátko ti nenakopne zadarmo. On si z nás dělá blázny. Nesuď ptáka podle peří, nýbrž podle zpěvu. A nenalítneš jako teď. Ty, na sredíne. Co pak? Teď jsem si na něco vzpomněl. A co? Když jsem nesel Abdulovi tu vodu na mytí, tak tam byly jenom ty dva čbánky a číška byla rozbitá. A třeba spadla se stolu. Ba ne, tu by ležely střepy pod stolem a já jsem tam nezahlédl ani jeden. A třeba ty střepy uklidil jeho pobočník. Ne. Já jsem je viděl u dveří pobočníkovi komory. A na opačném konci v koutě. A třeba emír hodil tu číši po Hamidovi. Vypadalo to tam jako po rvačce. Ale o rvačce neřekl Abdul ani slovo. Proč pak asi? Třeba ho ten voják přeprál. Ha? Vždyť na něho byli dva. Můj nejvznešenější chánek, od rána nemyslím na nic jiného a nepochybně jsem hádanku rozluštil. Ten prohnaný zloděj schoval ukradenou čelenku pod svůj turban,
pronikl obratně do konírny, tam nepozorovaně osedlal koně a malou brankou v severní hradbě utekl z paláce, aby se tak vyhnul městu. A viděl ho někdo? Ani živá duše. A to je mi právě divné. Podívej, projde celým palácem, nádvořím, stájí, zahradou a že by ho za celou tu dobu vůbec nikdo nepotkal. No, byla přece noc. A severní brankou projde tak nejvíc sehnutý muž, ale kůň. Třeba ujížděl na strakaté koze. Nechce se mi poslouchat tvé hloupé žerty. Já bych jenom rád věděl, kterého koně si osedlal prchající ravan. Samozřejmě svého. Kde pak toho najdeš v konírně? No tak si vzal jiného. Ve stáji nechybí jediný kůň. No tak se protáhl branou pro pěší do města a koupil si koně na tržišti. O půlnoci? No, tak vylezl na střechu konírny a na severní straně paláce se skočil z hradby dolů a dal se pěšky podél řeky. Skočit do hloubky 15 sáhů, no to by tě přešla legrace. Ale i kdyby se toho odvážel, jak to, že pod hradbou nezůstala ani stopa? A ty jsi to tam šel obhlédnout? A ty vezíre? No, co pak se to dalo všechno stihnout za tu chvíli? Teď si za to odpočineš. Nechat si takhle malovat straky na vrbě od nějakého... Poslyš. Podle toho, co jsi říkal, bych mohl usuzovat, že zloděj je pořád ještě v paláci. Je to možné. A čelenka s měsíčním kamenem? Ty myslíš, že by měl tolik odvahy a zůstal tu i se svou kořistí? Třeba ji nechtěl ukrást, jenom schovat. Ale proč by to dělal? Aby oddálil zásnuby jenom o pár dnů. Oddálil by je o celý měsíc. Až do příštího úplňku. Můj pán ví, že jsem zvědavější než všechny ženské v tomto domě dohromady, tak mi milostivě odpustí. Proč se zásluby naší princezny smějí odbývat jen při světle úplňku? To souvisí s tajemstvím měsíčního kamene na Srdine. Ty víš, kam zmizel ten šperk? Nejvznešenější chláne, letím tobě s nejkrásnější zvěstí. Zástupní čelenka je opět v mých rukou. No vida! A kde jsi našel? Můj hamic se jí šťastně zmocnil. Jel 30 mil po stopách zloděj až k horám. A tam ho dostil. Mně se tu nevěřilo. A co je pravda? Zloděj uprchl z města na koni. Ale můj znešený pán věří víc hloupému žvanilovi, než poctivému rádci. Nechoď mi už na oči, ty tluč hubo. Můj pane, kdybych tě chtěl napálit, dej mi vyprášit kalhoty. Jestli jsem se jenom zmýlil, tak mi to milostivě odpusť. Takže do úplňku stihneme všechno. Napřed pověsit zloděje, pak se zasnoubí. Kde máš zloděje? To jediné mi kalí radost. Co? Tvůj pobočník ho snad zabil? Naopak. Div, že sám nevypustil duši. Ten voják ho v souboji zle poranil a ujel. Bez kořisti. Hamid mu řekl, že ho sleduje tvůj oddíl. A kde je teď tvůj pobočník? Hamide! Popřej mu, aby se zotavil. Postarej se o něho. A ty, vezíre, dej vypravit další oddíl stíhacích jezdců. Ten muž bude do večera dávno někde v horách. Nevadí. Najdou jeho stopu na místě zápasu. Copak ty by ses mohl smířit s myšlenkou, že zločinec unikl trestu? Myslím víc na zásnuby, než na pomst. Poslyš, popsal ti tvůj pobočník přesně místo, kde se spolu utkali? Říkal cosi o staré zasypané studni. Ale ta je sotva 6 mil za branami města. Ty jsi mluvil o 30. Stěží se mu rozuměl. Omdléval bolestí a únavou. Vezíre, ať vědou k severozápadu a sledují dál stopu Hamidova koně k horám. Spolehni se, můj pane. Smím ti ji odevzdat? Svěříme ji společně Muradovi. A večer si ji převezmeš s jeho rukou. No, napij se, Hamide, no.
No, klid, hezky, klid, no. Ty jsi hrdina, ale co hrdina? Ty jsi přímo vzor bohatý. Já být chánem, tak bych dal svou dceru tobě a žádnému holobrátkovi. No, lež, ne, klidně, ne, klidně, lež, já ti natřesu. Polštáře, no, já vím, bojí tě to, no. No, to musela být rvačka a ta bitva, no. Hlava, nehlava, kopec, nekopec a pořád k severu. A ty do něho píkou a on po tobě šavlí a rovnou po hlavě, víč, no klid, lež, no. A kde jste se to do sebe pustili, na cestě, anebo ti uhnul do těch močálů pod kopci? Byla tam jakási bažina. Ale nepovědej, bažina. Pod horami přece není žádná bažina, tam je to jedna poušť. Bažiny jsou na opačné straně, ale já vím, jak jsi se plavil proti proudu řeky přes brod, tak tam si narazil na slepé rameno a to se po deštích vždycky rozbahní. To je ono, slepé rameno, no. Tam bylo. Plete se ti to, kamaráde, všecko se ti to plete. Jo. Proti proudu řeky jsou jenom dva mosty a žádný brod a slepé rameno je na západní straně Chánovy říše. Jo. A kde jste si to vlastně vjeli do vlasu? Namohl se s nám, Hamitku, namohl, no jak pak by ne. 30 mil tam, 30 mil zpátky, to je dohromady 60. Takovou dálku nezdolá dobrý jezdec za den, ale kde pak náš Hamit? Ten vyrazí ráno a popolední je zpátky a ještě si stačí sednout na dvě hodinky do čajovny, jak mi prozradil krčmář. Tak to, no nic, nepláč, trochu nepláč. Ty můj trpitel, jak já bych ti jenom pomohl. Podívej se, tadyhle máš víno, mastičku, na rány sečné, bodné a tržné, no. Přičichni si hezky, no. Já už tě nebudu rušit, já vím, že ti ze všeho na nic. Rozum do hrsti, Nasredine. Murade, příteli, no přece mě nenecháš na holičkách. Až mi povíš, kam se chceš dobývat. Neboj se, klenotnici nechám na pokoji. No tak se nenech prosit o takovou maličkost. A tomu ty říkáš maličkost? No kdyby tě viděl vezír, nebo nedej Allah sám chán. Kad by ti usekl ruku u samého lokta. Ale no neboj se, jde o dobrou věc. No tak mi slíb, že až si jim otevřeš kterékoliv dveře, že za nimi nic nevezmeš. No murade, ať mi ruka zčerná, jestli se čehokoliv jen dotknu. No. A kdyby tě přece jenom někdo měl nachytat, no. Tak já o ničem nevím. Murade, nevíš, proč se zásnuby naší princezny se Žambajovým synem smějí konat jen při světle úplňku. No to, kamaráde, věru nevím. Buď zdrav, Allah s tebou. Proč se nezeptáš rovnou nevěsty? Ještě mi řekni, že znáš i tajemství měsíčního kamene. Znám. To jak dlouho? Několik dlouhých minut. Otec mi všechno prozradil hned potom, co oznámil, že do zásnub zbývají už jen 2 hodiny. Fialko moje voňavá, umírám zvědavostí. Neboj se, nenechám tě umřít. Ale nejdřív mi musíš upřímně odpovědět na mou otázku. No, třeba na 10. Co je s Ravanem? Nevím. Stalo se mu něco, je mrtev? No, to snad ne. Kde je? Budeš první, komu to prozradím. Až to budu vědět, určitě. Ty opravdu myslíš, že ho chánovězci dostihnou? No, myslím, že se vydali po nesprávné stopě. A ty věříš, že Ravan ulopil čelenku? Na to se zeptej svého srdce, a ne mě. Mé srdce mi praví, abych mu věřila, ale... Rozum ti radí,
aby se opřela ona sredina jako o berličku. Ale dost už vyptávání, teď budeš odpovídat ty mě. Nechybí ti náhodou tahle drahocená maličkost? Kde jsi našel? Ztratila jsi? Ne. Darovala. No tak jsem hádal správně. A teď o tvých zásnubách. Má měsíční kámen zázračnou moc jen při světle úplňku? Jak ses to dověděl? Na sredin je hlavička. Jenomže neví, jakou moc má ten drahokam. Zasvítí oslnivou září. Oslnivou září. Ale jen když čelenku za měsíčního úplňku... Čelenku za měsíčního úplňku. Vloží na hlavu nevěsty... Vloží na hlavu nevěsty. Ruce pravoplatného ženicha. Ruce pravoplatného ženicha. Jinak ne. Kdo znal to tajemství? Do dnešního večera můj otec a neboštík Žambaj. No, tak všecko se nám to začíná rýmovat. Pěkně se nám to vybarvuje. Kolečko zapadá do kolečka, zoubeček po zoubečku. To bude večer pěkná podívaná. Na takové zásnuby se, Věru, můžeme těšit. Ale já, Abdula, nechci, a ty jsi mi slíbil pomoc. No, co jsem slíbil, to splním. Přibereš mi Ravana? No, pokusit se o to můžu. Ale já to myslím doopravdy. Přivedeš? No, co mi zbývá? Co, když nepřijdeš včas? No, tak omdlíš, padneš na dlaždice a bude to. Omdlít? Jen tak z ničeho nic? Hanšajm, nebude to poprvé. A co potom? Počkáš, až přijdu. A já tě zase vzkřísím. Tak už vstoupí do manželského ráje, děvenka moje zlatá. Nevypadá, že by se třásla nedočkavostí. Když ono to přišlo moc náhle. Já bych spíš řekl, že vy ženský nikdy nevíte, co vlastně chcete. Co pak vy muži rozumíte citlivýmu ženskému srdci? Vy se sami v sobě nevyznáte. No, buď na mě trošičku hodný. Co pak se musíme škorpit v takový slavný den? Nebůl mi tady, jako kdyby to byly tvoje zásnuby. Jo, kdyby to byly moje zásnuby. Slyšíš? Kdyby to byly moje zásnuby, že bych si vejskla. Morcet a patika. A já trouba se na tebe zlobe, že se neozýváš. Ale u vás je stejně výřečnost a zdobou žen. A nemůžu. Co? Jak jsi to říkal? Tak nějak. Co já ti rozumím. Chci, aby tato slavnostní chvíle patřila vzpomínce na tvého vzácného otce. Myslím na něho. A vím, že jestliže se jeho duch vznáší nad námi, dychtí neméně než já, aby tvoje dcera byla ozdobou našeho rodu. Konečně se tedy naplňuje ta dávná přátelská úmluva. Nejvznešenější chán,
Žádám tě o ruku princezny Hanscheim a s ní všechno, co je jejím věnem. Slyšela jsi prosbu syna mého nejvzácnějšího přítele. Hanscheim! Hanscheim, co je ti? Odpusť, jestli jsem tě vylekala. Už je ti lépe? Doufám. Syn Janbajův čeká na odpověď. Chceš být mou ženou? Měsíční kámen ti dá odpověď. Měsíční kámen? Nemám rád hádanky, princezno. Ale moje dcera ti nemohla odpovědět jinak, protože osud svých zásnub máš ve svých rukou. Neotálej už. Podívej, úplněk. Na co čekáte? Měsíční kámen nezazářil. Co je to za nesmyslnou hru? Víš, co to znamená? Nevím, proč by měl kámen zářit, ale vím, že jsi mi dal Hanscheim, je moje! Nejsem a nebudu! Ty nejsi můj pravý manžel. A kdo to tedy je? Tvůj bratr, Anwar. Pak by měl být zde a ne někde za horama. Však tu taky je. Na zapřenou a podzměněným jménem vstoupil do palácové stráže. Hravan! Nebo Anwar, stačí přehodit písmena. Ale proč k nám přišel tak potají? Dovol, aby to vysvětlil sám. Copak, on není arcizloděj mezi zloději? Jako ty jsi arcimudrc mezi mudrci. Vzpomeň, jak jsi ho oblíbil pro jeho odvahu a poctivost. A já za ním poslal dva oddíly stíhacích jezdců s tasenými šavlemi. A on zatím nevytáhl paty z paláce. Anvare. Jsi Anwar, syn Janbajův? Ty jsi řekl, pane. Můj otec rozhodl už dávno, který z nás dvou má být ženichem tvé dcery. Ale pověděl nám to až před svou smrtí. Ještě té noci mě bratr zákeřně přepadl se svými ozbrojenci. Nechtěl jsem, aby došlo ke krve prolití v domě smutku. A hned po otcově pohřbu jsem sedl na koně. Abych zmátl pronásledovatele, předstíral jsem, že mířím do hor. Osmělil jsem se vstoupit do tvého domu, abych byl na blízku tvé dcery, až se o ní přihlásí on. Ten se nám ale rozbrebentil. Nakonec nepustí ke slovu ani měsíční kámen. Stráže, zadržte je! Mohl bych tě potrestat podle nejpřísnějšího zákona. Ale ať tě soudí ten, na kterém ses nejvíc provinil. Znešený pane, milost! Buď velkorysý, bratře. Dávám ti noc a den a noc. Ale jestli tě pozítří někdo zastihne v této říši anebo v zemi mých předků, propadneš hrdlem. Odveďte je! Láska nakonec vždycky zvítězí. Jednou budu mít i já veselku, kličkuj si jak chceš.
teď mi musíš povědět na sredine, jak jsi na to na všechno vůbec přišel. Nejvznešenější na tom přece nic není. Když jsem poznal, že Anvar neutekl z paláce a když se Čelenka tak brzy objevila, protože bez ní by se těžko dali odbývat zásnuby, viděl jsem, že šlo o to, aby zmizel Anvar a ne Čelenka. Jenomže proč Abdulovi tolik vadil jakýsi obyčejný voják? Z toho jsem nakonec usoudil, že Ravan by mohl být Abdulův bratr Anvar a možná i právoplatný ženě. Ode dneška jsi ty mým nejvyšším rádcem. První přípitek by měl patřit tomu, kdo se nejvíce přičinil o šťastný konec. A to je? Měsíční kámen. Počkej. Přišla jsem ti poděkovat. Hanšaj, ty jsi půvabná jak mandloňový květ. Vyber si, co chceš. Zlato? Nebo políbení od nevěsty? To je těžká volba. Pusa by mlsala, ale rozum říká mysli na zadní kolečka. A víš co, Hanšaj, když už si uložila do téhle kapsy tolik zlatých kanárků, vlož tam i tohle hejno, aspoň jim bude veselejc. A tu hubičku přenechávám Anvarovi. Jak chceš. No. Počkej, já jsem si to přece jenom rozmyslel. Dej mi i tu hubičku. A teď hádej, co je víc. Když jsi tak chytrý a moudrý, hubička a nebo zlaťák? No, napřed hádejte vy dva. Co je na světě nejsladší?